Proto všichni slyšíme na 127 kilogramů. Pro Petra Pastyřka z Vítkýho, kde se připraví Přeběr, Liška a Hořiška. Já jsem tady zase byl, co se díval. Měl tam zaplatit, jo. A má 10 se tam kolega mi, jak jsem měl říkat, že jsem měl hodně peníze.
určitě ne, tak jako tam něco by tam chybělo. Tak jo, já vím, on tam. Tak jo, tak to nejde tam. Takže
Thank you.
a připravená nastupuje Ondřej Holíčka z DJ Sokol Vimu 170 kg na čínce. Sit down.